Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Jaroslav Mareš, badatel a publicista, autor pořadu Tajemno a autor webu badatelé.net a také několika knih, jedné z posledních například nacistické poklady STB, o které se tak budeme bavit. Dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou. Mě by zajímalo, které z těch období je pro vás jako badatele zajímavější, to nacistické anebo to STBácké, řekněme? Tak ta knížka byla o tom období estébáckém, kde se snažili najít ty věci z období nacistického. Takže vlastně celé se to odehrává. Začalo to už v tom roce 1945, kdy vlastně to byl takový nejbohatší rok, protože to bylo všechno čerstvé, tak se ještě jako nacházely ty úložky, no a potom to tak nějak ubývalo, ubývalo, až potom zoufalí soudruzi běhali po lese s krumpáčem a, a rozkopávali podlahy kostelů a dopadlo to, dopadlo to no skoro vždycky úplně stejně. Něco většinou se nenašlo, jo? Jako. No, vlastně oni našli jenom jednou a to vlastně nehledali. No, no, no. <laughs> to uh, bylo to teda líbezně popsáno, že se tam místní úřadovna STB jako píše, že na základě rozsáhlého operativního šetření a pátrání bylo nalezeno, aby se pak ukázalo, že nějaký uh, vesničan koupil dolů, když ji vyklízel, tak začal pálit papíry a když byl v polovině, tak zjistil, že na tom jsou hákem krojci, tak to nahlásil a, mm -hmm. a, a soudrozy našli poklad. No. – mm -hmm. okay. no, uh, K pokladům se asi ještě dostanou ale mě by zajímalo, viděl jsem teďka dokument, vlastně, který řešil um, nacisty a atomovou bombu. A tam se řešilo, že nacisté k té atomové bombě byli až, řekněme, prokletě nebezpečně blízko. Co je na tom pravdy? No to je shodou okolností věc, na které v současné době dělám, protože já jsem si vytknul za cíl zjistit, jak moc jel protektorát Čechy a Morava právě ve vývoji nových zbraní. Ono se vlastně dneška se na nás pohlíželo jako na nějakou montovnu výrobnu, ale podle toho, co se, co se zatím podařilo najít, tak minimálně tři Protektorátní firmy dodávaly součástky do cyklotronů a do, do dneška nezmapované součásti německého jaderného výzkumu, kde, který vedl vedlo úřad říšského ministerstva pošt. Říšská pošt. pošta vyráběla atomovou bombu. To je dobré krytí. <laughs> no, ono to bylo spíš, že šéf říš, nebo ministr říšských pošt byl fanatický nacista a k tomu to byl jaderný fyzik. Mm. Takže si usmyslel, že svému vůdci daruje atomovou zbraň. A dodávali se, to je dokonce zdokumentované, dodávali se součástky do cyklotronů a zároveň... A cyklotron je? Cyklotron je urychlovač části, na kterém lze v malém množství, uh, vlastně když bombardujete tím, těmi urychlenými částicemi, bombardujete uh, ty cílové. Atomy, tak vlastně tam může dojít. Dochází tam právě k jadernému štěpení a mm. ve, ve velmi malém množství se na tom, jak jsem se dozvěděl, jak jsem si ověřoval u odborníků, i ten Uran 235 by se z toho jako tam v malém množství na jednom cyklotronu dal provozovat, dal, dal, dal vyrábět. Jedna cesta k atomové bombě by teda samozřejmě byla mnoho takových cyklotronů, mm. ale je to vždycky. Se tak jako tvrdilo, že se na to v roce 1942 ty Němci vykašlali. Evidentně se na to nevykašlali. A, a protektorát Čechy a Morava do toho byl zapojen víc než dost. A byli jsme v tom, čeští věci v tom byli hodně zapojení. A objevilo se, se několik vysoce znepokojivých svědectví, podle kterých by skutečně to mohlo být tak, že oni to dokončili. Hmm. Ale. Dokončili to naštěstí dost pozdě na to, aby. To dokázali nějak efektivně použít. A jak to vypadá? A pozor, to jsou, po, a co to, jsou jako to pořád to, to spekulace. Jako ten výsledek co, a, kam se výsledek je, někdy na začátku března roku 1945 hlásí uh, ruský špion uh, generálu Antonovovi, což byl uh, velitel Rudé armády, uh, hlásí, že uh, vlastně uh, v Durinsku, nedaleko Ordrufu, uh, Němci provedli dva testy velmi silné uh, zbraně. Mhm. Která uh, detonovala dvakrát, vlastně provedly dvě exploze, a po té explozi, že popadaly stromy v okruhu 500 metrů. Uh, následuje fyzikálně komplikovaný uh, řekněme, popis té, té konstrukce, což já se svou středoškolskou fyzikou jsem absolutně nepobíral tak jsem se obrátil na, na katedru jaderných reaktorů na Českém vysokém učení technickém, kde mám člověka, který mi právě pomáhá, řeknu, když, když, si nevím rady. Žádět, a říkám, braně, no? a, a říkám, prosím vás, já tady mám takovýhle popis, já nevím, jestli to nejsou nějaký keci jaderného špiona, jenom nějaký prostě, co někde zaslechl v hospodě, nebo jestli je to funkční mechanismus. A tak jsem mu to poslal, Dva dny se nic nedělo, a potom mi přišlo, že, to, že pokud by někdo podle tohoto popisu tu atomovou zbraň postavil, hmm. tak by mu fungovala, a že to byla dokonce v některých ohledech pokročilejší zbraň, než použili uh, američani právě v tom výbuchu Trinity a potom na Nagasaki. Že to byla částečně implozivní bomba, ale že tam ten účinek nebo ta, ta roznětka byla ještě um, vylepšena uh, generátorem, vysokofrekvenčním generátorem, a teď nevím, jestli neutronu, skutečně, skutečně nevím. Ale dost mě jako překvapilo, že to bylo naprosto funkčně popsáno, takže minimálně po té, řekněme, po té teoretické stránce, to jako už bylo připraveno, po té praktické nevíme, protože se to nepodařilo, nepodařilo se to prokázat, ale mě to teda malinko, malinko mi potom jako běhal mráz po zádech, když, jsem se teda k tomuhle dostal. Zároveň jsem si vzpomněl na firmu Volman Čelákovice, která vyráběla přesně takové vysokofrekvenční a, a Jakože z vás běžel mráz po zádech z toho, že by se vlastně na tom podíli Češi? Ne, mně běžel mráz po zádech z, z, z té možnosti, že najednou se začalo ukazovat, že je možné, že vlastně to bylo jako vo fous. Jo, že ti nacisté byli takhle hmm. blízko. Hmm, pořád tomu na... nechci věřit. Hmm. Jo, na jedné na straně jsou tyhle ty, řekněme, teorie, které jsem neobjevil já, já jsem akorát se si je snažil zmapovat, ale na druhé straně jsou teda, kde já teda řeším ten, tu, tu těžbu uranu a, ty, um, a Štěchovickou přehradu, a vůbec její účel a proč se stavila až do konce války, když už se v Evropě vůbec nic nestavilo. A ty součástky do těch cyklotronů, ale pořád se pomaličku přibližuju k těm. Já si nemyslím, že bych to jako mně se to povedlo nějak jako dát dohromady, Přeba, že bych, že bych učil nějak obě světu. Podaří. Ježiš, to asi ne, <laughs> ale pořád jsem tomu jako blíž a blíž a, a nemůžu nad tím mávnout rukou, jako že to byla blbost, no, což mě trošku jako na jednu no. stranu zneklidňuje, na druhou stranu mě to pořád zajímá. No, tak. no já jsem slyšel snad i nějaké, řekněme, až konspirační teorie, které vlastně říkali, že američané tu válku výrazně urychlili, nebo jako výrazně urychlili, řekněme, ten souboj, právě protože měli informace o tom, že ta jaderná bomba se blíží a chtěli, řekli si, jako je dobrý to stihnout. To je věc, která je velice zajímavá. Tuším, to bylo 25. března 1945. Byla jediná úmyslná akce, jediné úmyslné bombardování Prahy, a um, bombardovali uh, Vysočany a uprostřed Vysočan, uprostřed toho komplexu, uprostřed toho bombardování se uh, nacházela firma Marconi Radioslavia, která shodou s, s okolností dodávala součástky do těch cyklotronů. Mm -hmm. A um, je zajímavé, že někdy v roce 46 se o tom v novinách přestalo psát, ale ještě v roce 45 byly uh, dokonce m, uh, v novinových článcích jako informace o tom, že atomová bomba se měla vyrábět v Praze a byly tam docela zajímavé informace, které fakt mě přišly až, jako, až neuvěřitelný, protože třeba právě v té firmě v Čelákovicích, to byl zase jiný novinový článek, se to dostalo do novin, tak tam se němečtí vědci, inženýři, kteří jezdili tam právě přibírat ty zakázky, tak se svěřovali českým zaměstnancům, že američani pracují na atomové bombě, ale že třetí říše taky pracuje na atomové bombě hmm. a že ty američany určitě předběhne. A to jsem si říkal, sakra, hmm. projekt Manhattan, jedna z nejtajnějších operací v vůbec všech dob, ale v, v Čelákovicích na dvoře si o tom vyprávěli. <laughs> <laughs> jako... No, tak uh, nevěřte na konspirační teorie, protože nakonec se vždycky všechno vykecá. <laughs> to, to je dobrý argument, když si lidé myslí, že je tady země plochá a všichni piloti a všichni NASA a všichni jsou z toho současné. Někdo z nich ne. to vykecá. <laughs> všechno praskne. Všechno praskne jednou. Nevěřím na konspirační teorie, který si nevymyslím. To je hmm. samozřejmě. Uh, ještě k té bombě vy jste řekal, že 500 metrů byl uh, no. zničený les. Poloměr 500 metrů. Dokonce to posílali. tohle Ten generál Antonov to poslal e, Kurčatovovi, což byl vlastně šéf e, ruského vývoje e, jaderné bomby. A ten e, na to zareagoval a napsal, že to je velice zajímavý, akorát, že si není jistý, jestli to nebyl test jenom toho implozivního mechanismu, hmm. e, který jako měl potom přivést k výbuchu tu, tu jadernou součást. Ale tady já si říkám, sakra, kdybych měl. M, Implozivní mechanismus, který dokáže uh, položit stromy 500 metrů v okolí 500 metrů, tak asi už potom nemusím vyrábět tu atomovou bombu, že, mm, stačí, mm. že budu vyrábět to, ty ty, Když ty, budou házet na, na, na nepřítele ty roznětky, že jo? Mm -hmm. Úplně stačilo. No a zase na druhou stranu, v těch 500 metrů na atomovou bambu uh, mi nepřijde zase tak moc. No já jsem si taky říkal, to jsem si, než, se, než, než jsem se tím začal zabývat, tak jsem si říkal, pro boha, přece nic menšího než Hiroshima není. No, no tak to jsem byl taky vyveden z omylu, že uh, ty jaderné exploze můžou být, uh, můžou být daleko menší, že dneska už se to umí, a že tam to mohlo být nejenom, že byly třeba tak jako uh, rozvinutý, že byly tak, že tak pokročili, ale uh, vysvětlil mi věd, že tam vlastně v počátku toho jaderního výbuchu jdou proti sobě dvě síly. Jedna jsou ty jedna je ta řetězová reakce, jenomže druhá okamžitě, která se s tím rozvíjí, je vlastně ta, ten výbuch jako samotný, takže se měří účinnost toho jaderního výbuchu i v tom, kolik z toho z té no, látky, která má vybuchnout, e, jako se zapojil do té jaderné reakce, protože m, vlastně v okamžiku, kdy to, kdy to vybuchuje, tak teda se to rovnou rozletí. Hmm. Takže e, i to jako je jedno z kritérií úspěšnosti toho, jak, jak, ta, jak ta bomba funguje. A ten menší poloměr mohl být právě třeba tím, že se jim ta výbušná látka rozletila rychleji, než stihla zreagovat. No. Hmm. Um, jaké pro to, co teďka říkáte, teda vlastně jako máme bratelské důkazy. Řekl jste svědectví, tady řekněme tajný, tajných služeb no. západních. Je tam jedna zpráva špiona do Ruska, potom je tam jedno svědectví uh, letce, který ten test sledoval, ale údajně sledoval ještě jiný test, ne v tom Durinsku. To je zase to je Zinsrova zpráva, která je v amerických archivech. Potom tam jsou zprostředkovaná svědectví, uh, no, jako přímý důkaz neexistuje, mm. ale co třeba existuje, asi vám něco říká jméno Hans Kamler, mm. a který se údajně zastřelil, nechal zastřelit, otrávil, nechal otrávit 9. května kousek odílového u Prahy. Ovšem ukazuje se v amerických archivech, že ho ještě půl roku po jeho údajné smrti vyslýchali. Takže. Tam to spíš vypadá, a, a že to byl zločinec, jeden z nejhorších válečných zločinců, architekt plynových komor, hmm. tak e, že tam spíš to vypadá na nějakou jakože dohodičku na téma, jako já se neposadím v Norimberku a, na lavici a, a, a dám vám něco, co byste jako hodně potřebovali. No. Hmm. Myslíte, že kdyby vás pustili sovětské tajné služby a nebo americké tajné služby do svých archivů, že byste tam našel k té atomové bombě jako zajímavé věci? To bych si netroufal být tak troufalý. <laughs> <laughs> ono těch materiálů je strašně moc. Uh, to Ryder, americký uh, badatel… Pardon, mě jde jenom o tu otázku, jakoby jestli tam furt ještě něco tají. Jako On toho hodně dokázal nechat odtajnit, ale pořád ještě je tam, jsou tam stránky, které prostě tam prostě still classified, jako toto v hmm. soubory byly vyjmuty. A tak si myslím, že tohle tajemství se může ještě podařit odhalit, ale nemyslím si, že tam je nějaká lhůta. Myslím si, že i po těch po tom tři čtvrtě století je, je jméno Hans Kamler natolik toxická záležitost, že asi nebude, to by muselo dojít k nějakému omylu. Uh -huh, uh -huh. Nebo nějaký Leak, tady, že by to někdo neko. Uh -huh. um, vy jste, co jsem se dočetl, tak vy jste byl v, nebo takhle, co je takzvaný atomový sklep ve, ve Morku? Ve Vemorku, je. Ve Vemorku byla uh, svého času nejvýkonnější uh, vodní elektrárna, vůbec nejvýkonnější elektrárna na světě. Uh, Vemork je v Norsku a uh, někdy v roce 1911 tam postavili uh, elektrárnu, která vlastně odvedla vodu z vodopádu a ten uh, rozdíl těch výšek tam využívali k výrobě elektrické energie. Uh -huh snad dokonce snad 100 MW, opravdu na svou dobu nezvykla. vedle Vemorku postavili továrnu na výrobu umělých hnojiv, pro kterou potřebovali vlastně jeden z těch výrobních kroků byl vodík. Na začátku 30. let byla objevena těžká voda a v průběhu 30. let se zjistilo, že oni tam, když tam vyrábějí ten vodík elektrolízou, rozkládáním vody, takže ta část, co se jim odpaří, tak tam ta těžká voda není, ale ta, to, co jim zůstane u dna, tak právě tam ta těžká voda zůstává. Ty těžké vody je méně než jedno a ta těžká voda má jednu uh, zásadní vlastnost, a sice když vezmete reaktor, dáte do něj přírodní uran, zalejete to těžkou vodou, tak stačí počkat, hmm. ono to rozjede se štěpná reakce, a potom už jenom z toho chemicky oddělíte plutonium a vlastně máte za sebou ten nej, nejnáročnější krok při výrobě atomové bomby. Buď to můžete používat od středivky a několik let odstředovat hexafluorid uranu. Vde nebo... Vy jste to... jenom badatel, vy jste tady úplně atomový no, fyzik. To, jako... <laughs> to, mám humanitní vzdělání. A můžete si s tím točit několik let, no a nebo můžete provádět elektrolízu, No a tak v tom Vemorku v těch 30. letech, když to zjistili, tak do sklepa pod tou továrnou umístili právě tyhle ty separátory a, a začali vyrábět těžkou vodu. No a když se potom Norska zmocnila třetí říše, tak Britové zjistili, že asi bude problém. No. No, vy jste si to uvedl titulkem, že je to místo, kde Hitler prohrál druhou světovou válku. Jste se tam byl podívat, pokud ano. jsem to pochopil správně? Loni jsem se tam byl podívat. A co, co, co jste tam hledal? Věc, jako, chodil jste tam s lupou podél a... no, no To Já bych vám musel vysvětlit, jak jsem se k tomu vlastně dostal. Já jsem před dvěma lety jsem se rozhodl, že zbořím záhadu štěchovického pokladu. Ano. Že prostě přijdu na to. Jak to bylo? No že tak, neexistoval nikdy. No tak to jsem zjistil, že neexistoval, ale uh, už tam zbylo tam prostě to, uh, proč teda kolem toho všechen, ty, všechny ty ciráty a proč tahle ta věc vůbec jako vznikla. No a uh, moje hypotéza je, že vlastně uh, ten slavný Frankův archiv a tohleto, že ono to bylo tak, že to byl takový falešný, uh, falešný plán, kdy se mělo říct, ano, vyrábilo se toho strašná spousta, ale vyletilo to, do, vyletilo to do povětří, že to bylo 20 beden, které byly dokonale pyrotechnicky zabezpečený, hmm. ale absolutně nezabezpečený proti vodě, takže to, tam byly mokré papíry, mokré bezcený papíry a že plán byl, že prostě, že se řekne, že teda ano, vyráběli jsme toho spoustu, ale bohužel. Myslíte už... toho jako, myslíte zlata? Ne, myslím právě tajné zbraně, protože Jasně. mám svědectví Hanse Majera, což byl šéf prostějovský Kovky, který vyráběl, nebo vyvíjel kazetové bomby pro, pro nacisty a zároveň vymýšlel samonaváděcí raketu, která by zasahovala letadla na základě právě. Jak tomu říkal, akustická raketa, ano, prostě podle zvuku naváděná sama na zvuk hmm. motorů. A ten vypověděl, že v dubnu 1945 dostal pokyn předat veškerý výsledky své práce do Štěchovic. A on se přihlásil právě v roce 1946, v okamžiku, když američani odvezli ten, těch 32 beden a vraceli je zpátky a řekl se, vraceli nám to, co odvezli, nebo tam strčili něco jiného. A on se aktivně přihlásil a říkal, jestli tam nejsou výsledky mojí práce, tak to američani vyměnili protože já jsem v Dubnu 45 dostal pokyn všechno odvést do Štěchovic. Hmm. A ve Štěchovicích byli Kamler, ve Štěchovicích byl... Tam se najednou, na konci Dubna se nám tam sešlo spousta nacistických pohlavárů. V víme, v kuloví, co tam dělali? Já si myslím, že si ty nejdůležitější papíry rozdělili a každý uh -huh. si odjel vyjednávat o své beztrestnosti. A do, do kopce se nastrkali e, m, absolutně zbytečný papíry, dobře se zabezpečili. A plán byl, že prostě, že se tam někdo přivede, vyletí, vyletí s tím do povětří a pak se řekne, jo, ty věci to tam všechno navozili, no, ale bohužel jsem myslel, že štěchovický poklad jsou bedny plný zlata. A teď mi říkáte, hmm. že jsou to bedny plný formulářů. Jako. <laughs> nebo ne, ne, ne. dokumentů. Štěchovický poklad, vlastně to si, vymyslel, to si vymyslel ten, kdo měl za úkol to, tu štolu tak dobře zabezpečit, aby ten, kdo ji najde, s ní vyletěl do povětří. Vlastně? Jenomže to si Klein jako nějak to asi odflák, nebo já nevím, ten americký pyrotechnik byl stejně šikovný a ukázalo se, že prostě, že tam jsou prakticky bezcený papíry. No tak hmm. Klein, protože tak rozkaz zněl jasně, tak přišel s náhradním plánem. že, jo? Tak si začal vymýšlet, že tam jsou ještě nějaký jiný, aby odvedl stopu od toho skutečně důležitýho. No a co jste tedy uh, hledal ve Vemorku? No ve Vemorku jsem uh, hledal, ten jsme odbočili docela. Uh, já jsem teda zjistil, že to skutečně důležitý ve Štěchovicích byla ta elektrárna. Protože ta dostala nejvyšší prioritu. Do roku 1943 se tam smělo fotit. Se tam smě... To je krásně zdokumentovaná stavba. Od roku 1943 byla ta stavba utajená. Na staveniště nesměl nikdo, kdo neměl písemné povolení říjského protektora. Uh -huh. to, to se vydávalo až na nejvyšších místech. Zároveň Štěchovicím dal nejvyšší prioritu už zmíněný Hans Kamler. Tak jsem řešil, co tam jako kde bylo. A nakonec jsem zjistil, že to důležitý byla ta elektrárna a, a, a ta elektřina. No tak jsem hledal, Samozřejmě na jedné straně těch drátů máme tu elektrárnu a na druhé straně těch drátů budeme mít jako cosi, jako nějaký energeticky náročný provoz. No tak jsem se jel podívat do Vemorku, jak velký provoz hledám, protože tam byl vlastně ten, ten originál, protože tady je zajímavá jedna souvislost. Ten Vemork eh, sabotáží zničili v únoru 1943. A prý se potom eh, Němci na to vykašlali. Já bych si myslel, že teda když už na tom dělali, že se na to úplně nevykašlo, Oni se na to nevykašlali ani v tom Vemorku. A pokoušeli se to tam opravit. Ale evidentně dal, dalo by řekněme smysl hledat nějakou náhradu a tu náhradu budete mít někde, kde budete mít dostatečně velký zdroj elektrické energie. No a. Někdy v dubnu, v květnu 43 vybombardovali v rámci operace Česty Porůří, kde vyhodili do povětří několik přehrad a zničilo 19 bombardérů. Dělal vlastně vůbec nejefektivnější nálet v dějinách druhé světové války, pokud teda nepočítáme ty atomové bomby, mm -hmm. protože 19, 19 bombardérů zničilo oblast, která měla na šířku asi 80 kilometrů. A v tu chvíli. Němci viděli, že prostě tak asi o tyhle, tyhle ty elektrárny na to asi úplně nemůžeme použít. A když jsem se díval, co měla třetí říše za zdroje energetický, za tak silný energetický zdroje, tak existoval jediný silný energetický zdroj, který byl mimo území třetí říše, mimo dosah bombardérů, a tím byly Štěchovice. Uh -huh, uh -huh. A v červnu, dva měsíce na to, dává Hans Kamler nejvyšší prioritu Štěchovicí. Uh -huh, uh -huh tak jsem se jel podívat, co hledám. Našel jste tam něco zajímavého? Kromě teda toho té velikosti, co jste <laughs> No spoustu, ne, tam je to je hrozně, zajímavá, hrozně zajímavý místo, kdo má zájem, koho baví druhá světová, ať se tam jde podívat, je to tam, kromě toho, že Norsko je krásný, tak je tam, je tam pěkná expozice o tom. A no, já jsem se tam šel podívat, jsem viděl ten malý sklep, tak teda jsem si říkal, proč z práce to teda, <laughs> Těšil jsem se, že prostě, že hledám továrnu vo, v osmi patrech 150 x 60 metrů, no ale ten, to, hmm. ta separace, to byl jenom ten sklep, tak jsem hmm. si říkal, no tak to tady nemám šanci. Ale oni, ti nacisté, ty podzemní továrny, co měli, tak oni byli hodně stisnění, co jsem viděl, různé fotky tam, jako ty, ty sklepní hmm. továrny, tak to bylo fakt. Byly brutálně mašiněný. efektivní, no. Některé teda byly dost roze, rozlehlí, ale. Um, Ono bohužel, já mám pocit, že taky hledám něco ještě, co nebylo úplně dokončený. Tak hledejte něco, co ještě není postavený. No, to je ještě horší. Takže je, hledáte něco, co Němci chtěli postavit a nestihli to? Ne? E, no, přesně tak. Hmm. A... Ale už jsem tak, jak říká Pepa Mužík, už jsem takhle blízko. A co, to, co by to mělo být? Nějaká elektrárna nebo právě továrna? Na... Továrna, továrna a, a, a prostě já jdu po těch drátech, kterých z těch všech. No. Jako na svíčky to dělat nebudou, že? Přesně tak. No. Takže ještě mi trochu něco schází, ale věřím, že tak během měsíce, dvou už budu vědět, co se, že už prostě už asi to nepůjde dál. No. ale Aj. Tak ještě doufám. A uh, z toho, co o tom teďka víte, tak. Uh... O, o, o jak nebo kolik času by nacisté potřebovali k tomu, aby tu bombu dokázali dokončit do fáze, že by ji mohli použít v boji? A chápu, že teď to úplně cicáte z prstu, jo? ale cicáte to z prstu lépe jak já, protože v tom máte víc informací. <rý> já, já bych si dovolil ocitovat Otto což byl uh, fyzik, který teda nakonec byl internován v té uh, uh, Velké Británii společně s Heisenbergem a s dalšími a ten ve své knize píše, že asi tak uh, 14 dní před koncem války mluvil s, s rozjařeným Himmlerem, který říkal, že stačí tři týdny a Německo bude mít neuvěřitelně mocnou zbraň, se kterou zvrátí celou situaci. Takže jestli se to, jestli o to háněl pravdu, tak to byl asi ten den. Uh -huh. uh -huh. No a i kdyby to nebyl ten den, ale byl to měsíc, <laughs> tak pořád je to dost uh, No, No, no. Ale o, o, o slovech o Tyhána se po, po válce už potom jako nepochybovalo. Jenom zrovna ty, téhleté zmínce se úplně nevěnovala moc pozornost. Uh -huh. No já jsem se vás ptal na ty um, archivy sovětské a americké, protože také se vybavuju dokument, který pátral po Hitlerově těle. Jo, to je ta slavná kost, co mají v Moskvě. A, a oni, tvrdí, se, snad mají jen... Hitlera v Moskvě, no, ale... Ne, tak tady, já jsem Hitlera nehledal, ale co si ten dokument si tak pamatuju, tak ho nejdřív. Teda u něho zakopali, než přišli Němci. Spálili, po, zakopali. Spálili, zakopali, pohodili dvojníka na dvoře, potom ho ty rusové našli, mám pocit, že ho spálili teda už skutečně a vysypali snad do labe, mám pocit, že to takhle jako mělo by. A že se teda no. dochovala ta jediná kost, která je teda v, v, archivu v Moskvě. Ale teda a to je tak... ženská snad, ne? No to, no to se taky to... říká, no. <laughs> a mě na tom teda, když se tady bavíme o tom, jak byli blízko ti nacisté s tou bombou, tak mě vlastně tak lidsky trošičku uh, mi dělá radost to, že my vlastně vůbec nevíme s uh, jistotou, kde ten Hitler skončil a že je, takový, že je to vlastně takový zapomenutý úplně ta jeho je fyzická podoba. A to no. mně přijde spravedlivý. No jo, no a tak to já zase, já to mám trošku jinak, no. Mě by to zajímalo, já to chci vědět. <laughs> <laughs> no a kdybyste se rozhodl třeba po tomto pátrat, uh, tak uh, jak, jak byste se hmm. na to vydal, jako zajel byste se podívat do bunkru, do Německa, nebo asi byste se dal do archivu, ne? Určitě uh, Hmm. Největší poklady, které lze najít, se nacházejí v těch archivech. Hmm. Ale to bych musel navázat na své dva roky ruštiny, musel bych začít s Němčinou a musel. To by bylo strašně dlouho, to by byla strašná, strašná práce, ale, ale věřím, že zajímavá. A tak já bych vás dneska úplně nechtěl vidět, jak jedete do Moskvy, jim říkat, puste mě do vašich tajných archivů, <laughs> potřebuji si něco zjistit. <laughs> no. Nám se teď nelítá, no, tak no jako ne, prostě tak. ne Nemusíme se nad tím nějak tím zaobírat, protože to ani nejde. A Jedna z takových dalších věcí, a to už to se mi trošičku té sovětské éře, tak je, um, na, t, um, Sověti snad na našem území tak plánovali mít sklad uh, atomových zbraní. No, oni to nejenom plánovali, oni je tady měli reálně se k tomu dostali. Reálně se k tomu dostali, můžete se v Míšově přijet podívat atommuzeum.cz. To byly byly to tři dvojice skladů taktických jaderných zbraní. Jeden byl u Mimoně, jeden byl ještě takhle, další byl takhle někde na severu a třetí byl právě na kraji vojenského prostoru Brdy. A dneska se tam můžete přijet podívat. Věděli to lidé v té době, že mají za kopce moderní zbraně, asi neco? Netušili a dokonce ani ty ruský vojáci, kteří to střežili, tak vůbec netušili, co střežejí. Kdo o tom věděl? Teda? Věděl o tom politici čeští? No, věděl, věděl o tom ministr obrany, věděl o tom předseda vlády, věděl o tom prezident, myslím, že ještě možná nějaký další dva nebo tři lidi. Ale hmm. ta smlouva o tom, o, smlouva o tom že teda vystaví uh, sklady na speciální munici, Hmm. Tak ta, ta smlouva se dochovala. A... Speciální munice z skoro stejně speci... nějak speciální vojenská. operace, no, teda, Tak jo? Ta, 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 ta terminologie <laughs> už je daná, že jo? To, už se, to už se jenom pokračuje. No, tak speci... sklady speciální munice. A stavili to někdy někdy, od, někdy v 60. letech. A když přišli potom rusové v tom 68, tak to ani netušili, že, ani ta, že jako prostě hmm. už tady mají nějaký, že už se tady pro ně staví. No. Uhum. Jak do kdy tady byly ty zbraně jaderné? Já mám pocit, že je odvezli v roce 90. Takže až po revoluci uhum. je odvezli celou dobu prostě tam tady uh, smrili za barákem. Jako. <laughs> <laughs> za třema barákem? <laughs> no, byli tu. no, Ale to bylo kvůli tomu, že uh, oni v okamžiku, kdyby vypuknul jaderný konflikt, tak měli problém uh, právě uh, zjistili, že než převezou ty zbraně z území dnešní Ukrajiny, než je dokonce měla dostat československá armáda. Jo, jako v případě jako speciální munici je měla dostat, ale před odpalem, vždycky u odpalu, musel být jako jeden ten ruský důstojník, který teda uměl odvěstit. A, a tak zjistili, že by jim to trvalo asi 13 hodin, což jako v jaderní válce 13 hodin už může být dávno, jako, uh. tak a, právě proto vymýšleli, jak to udělat. A ty sklady měly i v Polsku, v NDR. A pokud vím, tak snad i v Bulharsku. Takže to, Pols, to Polsko a NDR, to, to vím, to, to, to Maďarsko Bulharsko, to jako teď bych marně lovil z, z hlavy. A to byly sklady a jak to a jak by to odpadaly? My jsme to neměli rampy ne? se to byly To byly tak taktické zbraně, což, jsou men, což to jsou menší bomby a, a to jsou jako dělostřelecké náboje, takže tam bylo domluveno, byly tam domluvené místa styku, kdy vlastně v okamžiku, kdyby se teda jako mávlo, hmm. tak v Moskvě otočili čudlík na začátku drátu, který končil právě v tom skladu a začalo by se, začalo by se vydávat sovětská armáda by přivezla na ty místa styku ty zbraně, tam by je předala československé armádě nebo vlastním jednotkám, zároveň ty, že tady tu, ty svoje divize taky měli. No a pak už by se začalo střílet. No. Uh -huh. um, kdy jste se třeba k této informaci zrovna uh, dostal, nebo kdy třeba tato, tento příběh vás jako někde upoutal? Je, to je, možná paradoxně, Mám pocit, že to bylo v okamžiku, kdy jsem řešil něco úplně jiného. A sice obrátil se na mě provozovatel uh, toho muzea s tím, že jim ministerstvo obrany dělá trošku jako potíže a že on by ten provoz toho muzea chtěl udržet. Aha. Tak jako jestli bych se o to jako já jako novinář nezajímal. Tak říkám, moment, jaderný, jaderný sklady, jaderných zbraní, Aha. což Aha. je to? No, tak... Jste takhle začali? náhodou, no, tak jsem začal k tomu zjišťovat víc? Uh, taky mě docela zaujalo, uh, a zůstáváme teda v éře uh, STB, že uh, co se týče. Mm, v jedné věci, kterou jste nazval jako nejhorší únik radiace v Československé socialistické republice, respektive únik radiace z jaderné elektrárny Jaslovské Bohunice v 80. letech. Tak vy jste tam napsal ve článku, že nedávno odtajněný vyšetřovací spis státní bezpečnosti z roku 89, který se vám podařilo vypátrat. Že to znamená, že se k vám jako dostane nějaký tajný spis, který do té doby byl někde skrytý. A... No, uh... A já tyhle ty detaily jako, to mě docela zkoušíte, ale já jsem samozřejmě. Já jsem se totiž o té elektrárně chystal už natáčet nějakou, nějakou dobu. A protože mě to zaujalo z toho důvodu. To podle toho, co jsem tak byla první jaderná elektrárna na našem území. Snad, ano, až. Jaslavské Bohunice byla první elektrárna na našem území jaderná a zároveň to byla jaderná elektrárna československý konstrukce a měla několik výhod. A několik nevýhod, na který no. dojela. Těch několik výhod bylo v tom, spočívalo, že ona mohla jet na přírodní uran. Ona nepotřebovala obohacovat. Právě proto tam byla ta těžká voda, bylo to vymyšlené, že tam, že tam bude přírodní uran, těžká voda a ochlazovat to budou, tuším, oxidem uhličitým, jako no. plyn. A vlastně v Kanadě fungují do dneška reaktory na podobném principu. No a taky postavili. Vyzkoušeli, provozovali a po dvou nehodách museli uzavřít, odstavit. Mm -hmm. A od té doby se uh, tak nějak uh, pomalu rozebírá, ale nikdo přesně úplně neví, co se tam jako děje, protože ve chvíli, kdy si, byl jsem se podívat v Černobylu, uh, to je jeden extrém, absolut, no teď ne, že, absolutní otevřenost, Všichni vědí, co se tam děje, všichni vědí, na čem se pracuje. Tato elektrárna se vlastně odstavuje a je do dneška je vlastně tajná, neví, co, neví se, co se v ní děje. A to děje. už je už jako 30 let, že jo? 40 možná. Ježíš, to bylo. No. no. dokonce mám pocit, že od té nehody je to dokonce 50 let. Já mám pocit, že to bylo někdy v roce 72, ta nehoda. A takhle nějak na začátku no. 70. let a docela mě překvapilo, že uprostřed Evropy máme havarované jaderné zařízení, kde kdy, když já jako novinář požádám tiskovou mluvčí společnosti, která tu elektrárnu vyřazuje, jestli bych o tom mohl natočit reportáž, tak mi řekne, ne, nemůžete natáčet reportáž, nic takového. Můžete se přijít podívat do našeho informačního centra. Návštěvnického centra. A, a já řeknu, dobře, a můžu natáčet v návštěvnickém centru? No, to rozhodně nemůžete natáčet v návštěvnickém centru. Tak jsem si říkal, doprčit z práce, co se co je na tom tak strašně tajného, hmm. že prostě je to tady opravdu. No, a tak jsem se začal různě poptávat na různých institucích a zjistil jsem právě dozvěděl jsem se, že v ústavu paměti Národa na Slovensku je vyšetřovací spis z roku 1989, kde se řešily úniky radiace právě z té odstavené elektrárny, kde se teda zjistilo, že si tam někdo vypouštěl kontaminovanou vodu do potoka, protože si myslel, že jsou vyřazený čidla. Tak to bylo pro ně jednoduché se toho zbavit hmm. a objevil jsem tam neuvěřitelný, ale neuvěřitelný já nevím, jestli se tady smí říct to slovo, ale řekněme binec uh -huh. v horším to to provedení to to binec by jsme, no ale nebyl to binec, bylo to horší. No a od té doby se nám předkládá k uvěření, že vlastně v roce 1989 tam to teda bylo sice špatný, ale že od roku 1990 tam vládne pořádek a že se, že se jako už odstavuje a likviduje všechno hmm. v pořádku a že tam nikde nic v nepořádku není. Nechápu, co dělají ty rakouský aktivisti, kteří když jsme pouštili Temelín, tak seděli v traktorech na hranicích a tady mají pár desítek kilometrů od svých hranic nějakého. A prostě. jim to někdo neřekl, tak to nedělejte dámy a pánové, nikdo. <laughs> a nebo jo, třeba bychom se to konečně dozvěděli. <laughs> a vy jste zmínil ten Černobyl No a tak tohle, si to předpokládám, byla jako násobně asi menší nehoda, ne? jako zanedbatelná ve srovnání s Černobylem. radiace tam byl, dokonce i mimo elektrárnu, ale nebyl samozřejmě tak masivní ten Černobyl, to je samozřejmě absolutní extrém. Ale rozstavilo se jim kus reaktoru. No, hmm. jako do dneška předpokládám, že tam hm, není jasný, jako jak, jak si s tím ještě poradit. Co jste jel dělat do Černobylu? Nahodil přilbu, otevřel ty stříbrné dveře, nám se všem rozeřvaly ty dozimetry. Co Jantarová komnata, zlatý vlak? české vyšetřovací úřady udělají všechno pro jenom aby to otevírat nemuseli. Z některé té hypotézy mluví o nadpřirozených silách. Ano, projde klub pokojem a spadne skříň. Se Podívejte se, tohle jsou fakt zajímavé záběry z České republiky. Co se to sakra děje v České republice? Leoši, budu rád, když mi to tučího nějak vysvětlíš. Starý Bruna byl řidič Jana Masarika, a že mladý Bruna byl špičkový jaderný fyzik, který ho dovezli do Moskvy. Oni tedy vraždili uprchlíky mm -hmm. a pak to maso prodávali řezníkovi. Tak. V červnu 1948 našli jeho syna na zámku Prosekaný, Sekerou, už je to strašidelný.